Máme zde Norton Clipper TR-232L, ideální stroj k řezání dlaždic o délce až 1200 mm. Díky pojezdovým kolům a sklopným nohám se jedná o přenosné zařízení, které lze velice snadno uskladnit. Tento stroj je vybaven robustním pojezdovým rámem na klápěcí řeznou hlavou s vorkami pro uchycení dlaždic a také bočním nástavcem. Toto vše činí zařízení ideálním pro řezání větších opladů a dlažeb. Dnes si stroj představíme s diamantovým kotoučem Xtreme Ceramic Turbo o průměru 230 mm. Tento kotouč má sílu segmentu jen 1,4 mm, což znamená, že řeže velmi rychle a přesně. Výška segmentu 10 mm zase zaručuje dlouhou životnost nástroje. Toto zařízení a diamantový kotouč jsou vhodnou kombinací pro řezání dlažeb a obkladů. Dnes vám předvedeme malou ukázku, ale než k tomu dojde, nezapomeňte na ochranu sluchu, ochranné brýle a samozřejmě rukavice. Jak vidíte, na kvalitě řezu TR-232L s kotoučem Xtreme Ceramic Turbo je dokonalá kombinace k zajištění kvality a přesnosti každého řezu.